Zdravím vás za mikrofonem Xaver a dneska tady mám hosta Rejzera, Čau Razere. A my jsme si pro vás připravili takové novinky. Je jich tady docela dost, viď? Na tom spawnu. Celkem jo. Takže já bych začal první novinkou a to teda, že jsi převzal moje místo na shop a už jsi tady dozil svůj shopík. Chceš o tom něco říct nebo budeš točit nějaký svý video o tom? Ne, no, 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 spíš jako ten shop tady má být, že tady budu mít vevnitř mé barely a tady budu mít automatovou místnost. protože jsem si zabral taky dva čanky, Jinak koukám, jako že i v podobný stylu jako my. Tak a jestli můžu, tak bych pokračoval tím, že vlastně Slyfa nám tady docela dost dělá bordel, veď, na tom serveru. To je ano. Takže uh, jsme se rozhodli, že auto enchantr a disenchantr asi půjdou pryč. Pravděpodobně ještě nějaký další věci. Zjistili jsme, že ve Stifonu se nám rozbily Infinity věci, ty taky budeme muset někdy v týdnu opravit. A dál jsem se rozhodl, že stromečky musel muset omezit, bylo to strašně moc OP. Takže to jestli ty? nám uvedeš ty, tam byla převážně tvoje práce na tom. Ukážu vám tady tu kterou staví Kůžek. Tady máme průvodce sluneckou, tady máme lectern. Ano. Máme tady dva typy licencí. První licence je licence pouze na jeden stromeček. Druhá licence je jo, na dva a více stromečků, jasný. Takže mu, musí mít, nebo takhle. nejprve si koupí první a když chtějí mít dva, tři, čtyři, tak ke každému dalšímu stromečku budou potřebovat další a další licenci. Na každý stromeček musíš mít licenci. Mhm. To tam možná mělo být možná připsáno, každý stromeček musí mít svůj licenč, licenční papír. To tam ještě napíšu. už tak. Tak je to, to vlastně. Určitě. Tak, když půjdeme tady hledovně, tak, tak tady máme doktora, který dává ty licence. Takže můžete si normálně ve Slyphonu udělat ty stromečky, nebo od někoho vyobchodovat, nebo získat jiným způsobem. Dá se i jiným způsobem. Ke každému stromečku musíte mít ale teda licenci. A což vlastně chceme, aby každý měl viditelnou tu farmu na ty stromečky. Což znamená, nejlépe na spawnu, nebo někde u baráku. Já teda uh, budu muset přiznat, že mám prostě dole, ale tím pádem budu muset uh, pro adminy, takže pro sebe, pro tebe, uh, udělat přístupně, aby mohli zkontrolovat, jestli je to všechno v pořádku. Jo, jo, Jinak v sanice se nachází ještě pak něco zajímavého a to tady nebudem prozrazovat. Není to nic jako důležitýho, jako extra, ale no, nechte se překvapit. Asi se tak tak, dal, dal, bych ukázal další věc, co tady vlastně jako proběhly a to jsou ty tvý mágové, co se, o který se staráš ty. Poutníky, jasný. Poutníky, přesně, jestli, tak prozradíme ty dvě místa, co tady byly, nebo ty chceš mít jako v tajnosti. Jo, já je budu takže. <laughs> takže jo, takže první bylo vlastně za něčem, co jí bambus a tady je Panda Shop a Tady, tady bylo tlačítko. Ale když se prokopáme, tak se pořád můžeme tady vidět tu místnost. Které... Tady byl vlastně první, no. Ano, když půjdeme, druhý byl, když půjde po cestě. Máš hlínu? Zavede. Hlínu mám. když pak, si to, pak si tady pak zprav, já, já, jsem tady. Já to půjde. já to A po... kdo tady dělal díru? Kdo tady udělal díru? Získě... What? What the fuck? Nevím, po cestě vás toho zavede. To chci pak zjistit, kdo tady udělal takovouhle lidiuzu. No, já to zjistím. Tak jo. <laughs> dobře, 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 běžím, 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 běžím. Tak. A ten je tady, že jo, po cestičce. Takže po cestě vás tam zavede. Tady máme cestu. Tady samozřejmě bylo tlačítko, ale už se se mnou odstranil, takže musíme se to prokopat, jako správní loupežníci. Yes, ale tak to nesmíte dělat, že jo? Musíte najít to tlačítko a bylo tam. Uh, tady máme poutníka Aqua. Mhm. -hmm. jsem se já, ale upřímně tady tu, jako se mi se líbí. To všechno si byla podle mnohem mě mnohem hezčí. Mně se tam celkem líbí, tam jste fajn. Jen tady prokukuje kámen, to se mi líbí. Tak, a pak máme ještě třetího, který je první indicie. Poutník Aqua se vydal k vodě. Musíte hledat uh, kolem vody. Musíte hledat uh, toho poutníka. Bo, spíš, no, to poutníka. Musí hledat jako kolem vody. Hmm. vody. Ok, takže ať lidi hledají. Takže to by bylo k těm poutníkům. A pak máme další obrovskou věc, teda, na který jsme si málem vylámali zuby. Teda. To Razerovi děkuji teda za podporu, Přestavění vlastně tvořil tu, nej, tu největší část, tam tvořil von. To jsme spolu jenom vymýšleli, cestičky, ale jinak to tvořil von. A Kůček to zaš, zaštiťoval teda prvníma komandama, a já jsem to pak dodělával dvě noci po sobě. A to bylo teda jako brutální lidi, to vám můžu říct. Pojďme se na to podívat, co jsme vlastně jako vymysleli. Taková nenápadná blbůstka tady na spawnu, ale máme tady novou. Nový domeček, kde Razer vymyslel ten si blikající jakoby sklad, jsou super nápad, mně se to docela líbí, vypadá to, jako kdyby tam probíhala nějaká disco party. A vevnitř no. už to vlastně můžeme teda otevřít. Jinak jako ty domečky samozřejmě stavím v kreativu, protože jsou pro všechny. Ale jinak jako samozřejmě svoje věci jedu poctivě, legálně, že jo. Tady budou nějaký vitríny, tady koukám, že máme internetový brnění a dál se kterém, pak vymyslí. Ve které, ve které je postup, jak, jak se tam dostat. Yes, takže do eventu se dostaneš tak, že klikneš vlastně kit event a dostanete tady takovýhle eventový klíč. Hoď ho na bílej koberec a tvým úkolem je projít bludiště, takže pozor lidi, jdeme do bludiště, ale vezme na to jenom 5 minut. Na konci čeká eventový žeton, který lze použít jako platidlo u speciálního a co si zjistíte? Váš A-team. <laughs> takže víceméně přijdete a hodíte to. Ukážu to lidem. Takže vhodíte klíč. Rozsvítí se světýlko. A jste v eventové zóně. Tady bacha na vidra. A opatrně si můžete přijít přečíst další pravidla. Poté můžete využít tady Ender Chestu, že na odložení věcí. Protože bludiště, jak vidíte, vypadá velmi zrádně, ale opravdu velmi. Takže přes tyhle na šlapní desky se vám to aktivuje a máte čas dojít někam na konec. Jeden nebo druhý, nebo oba dva, nebo je tam ještě nějaký třetí skrytej. To všechno vám necháme, ať si to otestujete, zjistíte, nic tam neníčte, jakmile tam někdo použije krumpáč nebo cokoliv, my to poznáme a není to dovolený, je zakázáno tam jakkoliv si to usnadňovat. použití jakýkoliv itemu, jo, jinak to skoro, když projdete přes ten se disky vám zmizí a můžete to projít, a musíte to projít tam a tam je pak jedno speciální tlačítko a tím se dostanete zpátky semka. Když to projdete takhle rychle, vyřešíte, co potřebujete, všechny úkoly splníte, tak je tady tlačítko na vrácení. A nebo, jak si tady napsáno tady v těch pravidlech, na průchod máš 5 minut, ale poté tě Merlin přenese zpět, aby tvá mysl nepropadla šílenství. Protože věřím, že to bludiště může být hodně zrádný. Protože tam teďka nic nevidíte. Takže po pěti minutách vás to spawne zpátky na spawn. Takže my použijeme teďka tlačítko, protože jsme srby a jdeme domů a tím přicházíme po ten náš sice pokus, ale jdeme domů. Tak a jsme konečně doma. Razer teďka bohužel nemá tolik času, takže ten se i v přímý se teda jako odpojil. Jinak spawn, jak vidíte, stále to roste. Tamhle vagy má nový obchůd, že jo, taky roste. Luky to tady tak jako vyjíždí docela ve velkým takže jako paráda. Kluci s Twitchem teďka trošku stagnují, ale začali dělat novou Enderman farmu, takže věřím, že kluci se taky do toho vrátí. Takže já doufám, že oceníte tu tu práci. Já jsem reálně na tom strávil tři noci a vůbec jsem nespal. Zdraví jsem tomu pomalu obětoval, ale je to hotový, funguje to. Tady Teďka tam i kdo je, protože jsem tam těch pět minut nestrávil. Tady to většinou po těch sedmi minutách, aby tam byla nějaká časová rezerva, se to vypne, takže se tam chodí po jednom, nechoďte tam po více. Když to tam vhazujete, věžte dál od toho, protože ono to bere nejbližšího hráče. Takže ten tak, tak jako pro informaci, že pokud tady budete tři a někdo tam hodí ten event, tak může portnout někoho jinýho. Takže dávajte si na to pozor, buďte tady nejradši sami. A to je asi víceméně všechno. Já věřím, že Lazer by se s váma rozloučil, ale já už musím běžet zase. Je to takový narychlo. rychlo. to video měl být včera a já ho natáčím dneska ve 12 hodin v úterý. Takže fakt blázinec, fakt jsem tomu obětoval spoustu času, spoustu sil. Takže věřím, že to oceníte, že se vám takovýhle super eventy budou líbit. Časem jich tedy bude víc nebo je budeme obměňovat. Budeme tady dávat nějaké speciální věci z těch eventů, nebo úplně nějaký jiný custom věci, uvidíme. Jinak máme v plánu, už mám uh, pořízený plugin, musím se pak s ním někdy časem naučit. Teďka malinko od Minecraftu si chci dát pauzu, nebo celkově od počítače a od stresu. Bylo to teďka za poslední 14 dní hodně, takže máte se na co těšit, Ksevron stále poroste. Tak jo, mějte se krásně a ahoj.